už jsem avizoval poslední dva boxy. Budou 17-18, teď si bereme teda Trilogy. To je úplně nejčerstvější box. Zatím tam prdek nic neubral, furt je tam 8 balíčků po 4 kartách. Já osobně považuji Trilogy 16-17 a 15-16 za jedny z nejlepších boxů týhle sezóny, když se veme poměr cena výkon. Tady teda opět krásný řadovky, takový docela zajímavý. To pozadí, to nemusí vypadat na skénu hezké, na život to docela potěší. Tak Corey Perry, Artemi Panarin, už v Kolumbusu, Wayne Gretzky, to potěší vždycky. A tohle potěší určitě ještě víc, protože tohle je Wayne Gretzky na Radiant Blue. A je to limitace 384/999. Začínáme krásně. Vlastně ani s lepším hráčem začít nemůžem. Karton. Druhý balíček. Patrice Bergeron, Jack Eichel, Sean Monahan a na Ryan Blue Sidney Crosby. To je taky paráda. 671/999. Takže taky dobrý. Máme tady třetí paklík. Tady opět stejný jako u Artifaktu. Karton a chybí jedna karta. Nechápu. Jonathan Taves, Evgeni Kuzněcov a Andrzej Kopitar na jersey kartě, na něj máme dneska štěstí. V limitaci 267/481, myslím, že pěkná trefa pro Los Angeles. Bereme přesně čtvrtý box, to znamená jsme přesně v půlce. Půlce boxu, Marc-André Fleury na řadovce, Granlund, Andrzej Kopitar a na Radiant Blue Sidney Sergej Bobrovský. Chtěl jsem jenom říct, že jsme měli tam dobrý jména na tom Radiant Blue, tak to je určitě dobře. Rainbow. Loni to bylo Radiant Blue, jestli se to nezměnilo. Kartonek, tak Sidney Crosby na řadovce, Alex Ovečkin symbolicky, opět ten samý případ, chybí karta, Jack Roslovič. Pro Winnipeg na Rookie Premiers. Je to 265/399 jersey karta. Takže pro Winnipeg Jets. Já si myslím, že tam bude... Mitch Marner, Jonathan Quick, Brent Burns a Austin Matthews na Radiant Blue. A je to 968/999. Já teda musím říct, že jsme otvírali asi 5 boxů a my jsme neměli ani dohromady takhle dobrý jména. Ty 4 tady, co vy máte v group breaku, jako my jsme měli v těch 5 boxech a to myslím smrtelně vážně. Tak když se to povede takhle, tak dobrý. Teď tady máme hodně tlustou kartu, prozradím. Ryan Johansson, trošku mě zmátla. Patrick Kane. John Tavares, protože to je Hall of Fame Induction, Signature Puck, a je to Roger Vachon. Já jsem ho nepoznal, jsem vůbec nevěděl, kdo to je, takže mě to trošku zmátlo, ale bude to pravděpodobně, tam je Canadiens psaný, jo. Tak to je to trošku pro mě překvapení, jo. Je to tak, no. Myslím, že to bude pro Los Angeles. Tak, tady je Canadiens, takže krásná podpisovka. Pro Canadiens, co překvapivě. Tak, máme tady poslední balík před sebou. Ještě bychom se mohli trošku pochlapit. Tak, je tady Alex Galchenyuk, Erik Karlsson, Jonathan Drouin a Colin White na Rookie Premier. Je to 131/999. Slušnej nováček pro Otavu. Tak jaký byly Trilogy? Myslím, že podpis byl výborný. Hall of Fame Induction určitě dobrý. Je to z 2016. Jersey, Nikopitar, super, Roslovič. Nedokážu posoudit ještě. Radiant Blue, parádní. Crosby, Gretzky, Matthews, Bobrovsky. To patří vlastně úplně k tomu nejlepšímu, co se tam dá najít. Takže já myslím, že dobrý Trilogy.